Česko částečně prohrálo mezinárodní arbitráž s firmou Diaghuman a má této společnosti zaplatit 15,5 miliardy korun. Blíží se tím konec 30 let trvajícího sporu nebo může stát ještě výsledek arbitráže zvrátit? Není nemravné požadovat po státu kvůli jednomu dopisu ministra zdravotnictví desítky miliard? Jak by chtěli majitele Human vysouzené peníze využít? A plyne z této kauzy pro politiky nějaké poučení? Dnešním hostem 20 minut radio je advokát, který zastupuje společnost Diak Human, také muž, který byl v 90. letech poslancem, místopředsedou vlády a předsedou tehdy vládní občanské demokratické aliance. Jan Kalvoda, dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobré odpoledne. Váš klient, tedy společnost Diak Human, v květnu částečně uspěl v arbitráži proti Česku. Jak už jsem říkal, má dostat od státu 15,5 miliardy, což je podle ministerstva financí asi 30% z částky, kterou jste požadovali. Ministerstvo financí už oznámilo, že bude požadovat z Zrušení tohoto rozhodčího nálezu, a to u, u Vrchního soudu v Londýně. Vy jste spokojeni s tím, jak to dopadlo u londýnské arbitráže, nebo také podnikáte nějaké kroky, aby třeba to očkodnění bylo ještě vyšší? Teď už ty kroky podnikat nemůžeme, protože uplynula lhůta pro napadení toho nálezu. Ale eh, už z toho vašeho referátu je zřejmé, že eh, to všeobecné povědomí, té kauze vyžaduje několik zásadních oprav. Eh, nejde o odvolání, ale jakýsi návrh na zrušení z formálních důvodů. Já jsem zvěd... Pardon, já jsem neříkal odvolání, já jsem říkal, že chtěli nebo že podají podnět na zrušení toho rozhodčího nálezu, ale povídejte. Máte pravdu, polemizuju spíš s veřejně rozšířenými jaksi, floskulmi, které o té kauze většinou panují nikoli, že bych polemizoval s vámi. Za druhé je pravda, že to je částečné, částečný úspěch, ale společnost je s ním samozřejmě spokojena a to vůbec nejen kvůli částce, která je přizdána jako odškodnění ale spíš kvůli tomu, že byla rehabilitována vyzavy Česká republika jako právní stát, který se ve světle toho nálezu, který je neveřejný a který mohou jen trochu parafrázovat, ukázal být státem velmi neprávním. To je to zarosti učení, které, myslím, je víc než všechny náhrady. Já se k tomu, co se během těch 30 let dělo a nedělo, dostanu ještě za chvíli, ale teď bych se chvíli držel toho aktuálního stavu. Máte už informace od Londýnského vrchního soudu, jestli ministerstvo financí opravdu ten podnět podalo, případně co uvádí jako důvody, proč by podle názoru ministerstva financí ten rozhodčí nález měl být zrušen? Ano, je potvrzeno, že Česká republika podala ten podnět ke zrušení toho nálezu. Pokud jde o odůvodnění, to následovalo shodovností dnes, ale já jsem ještě nestačil ho srozumitelně pochopit a přečíst, takže vám neřeknu úplně přesně, který z těch tří jediných možných důvodů pro návrh na zrušení rozhodčího nálezu v londýnské jurisdikci byl uplatněn. To znamená, ani netušíte, když jste to přečetl, to netušíte, co namítá stát? Jen jsem zaregistroval, že to došlo, ale ani jsem ho nestačil přečíst. Ty důvody jsou velmi prohibitivní. Jeden z nich je námitka nedostatku jurisdikce tribunálu, který vynesl ten nález. Druhá je poukaz na nějaká závažná procesní pochybení nebo vady, které způsobily nějakou nespravedlnost. A třetí je rozpor s tak gumovým pojmem, jako je veřejný pořádek. Takže sám jsem zvědav a těším se, až si to dnes večer přečtu. To řízení u Londýnského vrchního soudu, to je skutečně soudní řízení, nebo se tam v překladu něco ztrácí a je to nějaká další arbitráž? ne, ne, ne to je skutečně soudní řízení, k tomu má podle. Britského zákona, arbitrážního zákona, jurisdikci Vrchní soud v Londýně. A je to jednostupňové řízení, které je skutečným soudním řízením. Máte nějaké zkušenosti, jak dlouho takové řízení u Londýnského Vrchního soudu může trvat? Spíš statistiku než já osobně zkušenosti. To. Řízení má jakýsi neformální předstupeň, který může vyústit v odmítnutí vůbec přípustnosti toho návrhu. A pokud bude meritorně projednáván, tak statistika říká, že 6 měsíců až 9 měsíců je doba do vydání toho soudního rozsudku. – Ten spor se táhne už 30 let, teď tedy je možné, že bude o dalších 6 až 9 měsíců prodloužen. V té aktuální situaci je váš klient ochoten a byl by ochoten se třeba dohodnout s Českou republikou na nějakém kompromisu na smíru, že by stát zaplatil méně než těch 15,5 miliard, aby byste stáhli veškeré další nároky? – Já musím předeslat, že jsem trochu vázán v, v povinnosti mlčenlivosti, kterou mám u některých detailech, takže mě v některých případech Promiňte trošku obecnější odpověď. Poté, co byl vydán konečný rozhodčí nález v obchodní arbitráži v České republice, to je 11. Nebo doručen 13. srpna 2008, tak to byl první den, kdy Diaguman nabídl České republice zahájení jednání jednostrané zastavení úročení z prodlení toho nálezu a další okolnosti s tím, že tohle, ten, ten návrh opakoval vždy, když uspěl třeba v řízení o uznání tohoto konečného rozhodčího nálezu z roku 2008 v nebo v Belgii. Vždycky nebo spíš nikdy jsme nedostali žádnou, nejen smysl plnou, ale vůbec žádnou odpověď, takže... A v tuto chvíli? V tuto chvíli... Platí stále nějaká taková nabídka? V tuto chvíli měla Česká republika na stole Podobný návrh, ale vzhledem k aktuálnosti tady těch událostí, nejsem prostě oprávněn být v detailu. Přesto říkáte měla, to znamená, že v mezidobí od toho května, kdy ta arbitráž rozhodla do dnešního dne, vy jste nabídli něco smírného, chápu to dobře? E, to mohu potvrdit, co říkáte, ano. Můžete aspoň, aspoň naznačit, o kolik méně byste po státu byli ochotni vzít? Nešlo úplně o to okolik méně, protože ty doby už jsou pryč, ale rozhodně se to týkalo zastavení úročení, které není nepodstatné. Zhruba to je 50... milion 300 tisíc denně? Ano, ano. To znamená, že ta vaše nabídka nebo nabídka vašeho klienta byla, že byste nepožadovali už dál úročení, ale těch 15,5 miliardy jste chtěli, chápu to dobře? No ano, po 30 letech toho, co popsal ten tribunál, toho zacházení s žalobcem státu, je to podle mého názoru docela verkulise. Mimochodem, kdo je aktuálně vlastníkem společnosti, společnosti Diaghuman? Je to stále pan Jozef Šťáva? Od začátku své existence až do je to pan Josef Šťáva. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je advokát zastupující společnost Diaghuman Jan Kalvoda. Když se vrátíme na počátek toho sporu, tak se dostaneme do března roku 1992. Tehdejší minister zdravotnictví Martin Bojar napsal dopis dánské firmě Novo Nordisk, ve kterém zdůvodňoval, proč stát tuto firmu nevybral v konkurzu na zpracovatele krevní plazmy a uvedl tam, že jedním z důvodů byla i pochybnost o solidnosti společnosti, která spolupráci zprostředkovala. A to byla právě Diag Human, respektive tehdy se ještě ta firma jmenovala Koneko, ale potom se přejmenovala právě na Diag Human. Máte jasně doloženo a vypočítáno, o kolik peněz Jste tím dopisem pana ministra Bojara, respektive o kolik peněz firma Diaguman tehdy Koneko přišla? Ano. První kliše. Ono nešlo o jeden dopis pana ministra Bojara, nebo o jednu větu pana ministra Bojara. Ono šlo o setrvalou tendenci ministerstva řízeného panem Bojarem vypudit společnost Koneko z trhu. To je jedna z pověr, kterou jsem považoval za určité, za nezbytné opravit. Za druhé, nejen, že my a posléze i rozhodci v jednom i druhém řízení mají přesně spočítáno, o kolik ta firma přišla, ale překvapivé na té věci je, že vláda České republiky před 22 lety ve, svém, ve své předkládací zprávě ke, ke svému usnesení číslo 1186 lv. římská 5, která byla v režimu důvěrné v dalších 10 let, tak v této překládací zprávě ministerstvo říká zhruba toto. Je rozhodnuto o oprávněnosti nároku Diaguman. My víme, kolik uplatňuje Diaguman jako náhradu ušlého zisku za 8 let. Diaguman neví, že uplatňuje málo, že má nárok na zhruba Dvojnásobek, doporučujeme vládě, aby se s firmou Diaguman dohodla, než Diaguman zjistí, na co má nárok a zvýší svůj žalobní petit. Takže nejen my, ale před 22 lety Ministerstvo zdravotnictví přesně vyčistilo výši ušleho zisku od roku 1992 do roku 2000 a také denní úročení, které tehdy označilo za částku 1,2 milionu denně, což je skoro to tež, jak potom rozhodli rozhodci. A tehdy teda ta ča te tedy ta částka byla jak vysoká? Ministerstvo zdravotnictví tehdy vyčíslilo tu oprávněnou částku na 5,6 miliard korun bez úroků z prodlení. Diaguman tehdy, u toho jsem já ještě nebyl, žaloval necelé 2 miliardy. Já se na ty částky ptám i proto, že když se vrátíme na počátek, tak vlastně v první žalobě proti ministru Bojarovi společnost Koneko, a tehdy vy jste ji ještě nezastupoval, požadovala pouze omluvu a náhradu soudních výdajů. Po třech letech, v září 1995, právník Diaguman požadoval po ministerstvu zdravotnictví 500 milionů a nabízel se. Smír, že pokud zaplatí stát 200 milionů, tak od té žaloby ustoupí. Kdy a jak se z téhle částky staly ty desítky miliard, o kterých se bavíme teď? První žalovaná částka byla necelých 200 milionů korun a to nešlo o ušlý zisk, ale o náhradu investice, kterou tedy skutečně Diaguman investoval. E z té částky, o které mluvíte, nebo o které jsem mluvil teď já, se ta částka, která je aktuální, stala v průběhu roku 1992 až 2000. Za tu dobu se žaluje ušlý zisk, který byl vyčíslen nesčetným počtem zaleckých posudků, které vzali v úvahu arbitři. A já bych jim podotkl, kdyby stát tehdy, řekněme stát, ale mluvíme o konkrétních lidech, kteří za stát jednají, kdyby tehdy e, napsal omluvný dopis, tak by tím přerušil takzvanou příčinou souvislost a skončila by běh té, té, doby, za kterou se poskytuje náhrada ušleho zisku. Na druhé straně pan Bojar přece ještě ve funkci v roce 92 nebo 93, 92, jestli se nepletu, poslal dopis společnosti Diaguman, kde napsal, že podle jeho přesvědčení firma Diaguman, respektive Koneko, jednala v dobré víře. Ano, pan Bojar to napsal ovšem po té, co přestal být ministrem, protože jeho politické hnutí neuspělo ve volbách. Takže to a... tedy nebyl ten dopis, který by stačil. To rozhodně nebyl ten dopis, který by stačil, protože tehdy už zásluhu pana ministra Bojara a ti jeho popletenosti nebo čehokoliv jiného, už byla pevně usazená konkurence, která už se nerechala nikdy, nikdy z trhu vypudit. Ještě jedna věc z té minulosti. Diaghuman už od státu jedno očkodnění dostala. Šlo o 327 milionů korun, vláda je firmě zaplatila v roce 2003. Jak je možné, že tím to neskončilo? No protože se jednalo o takzvaný částečný rozhodčí nález, jako se vydává částečný rozsudek, je už rozhodnuto ve sporu o náhradu škody, že ta, ta ta žaloba nebo ten nárok je oprávněný a není promlčen. Tak potom se běží už jenom, k řízení běží už jenom o výši té škody. A v roce 2001 zhruba Česká republika ve sporu předložila svůj znalecký posudek velice komický, kterým do, dokládala, že škoda, která vznikla Human dělá právě 327 milionů. Rozhodci, kteří už začali registrovat neustále průtahy státu, které se pak staly zvyklostí, řekli aha, takže tady v části toho nároku strany dospěly ke schodě, to znamená rozhodujeme o této částce a nadále běží dokazování jen o zbytku toho nároku uplatněného žalobou. Diag Human následně, vy už jste o tom mluvil, uspěl, nebo ta firma uspěla v arbitráži v roce 2008. Podle tehdejšího rozhodnutí od státu měla dostat skoro 9 miliard, stát tuto částku nezaplatil. Vy jste se následně snažili ty peníze získat prostřednictvím exekucí v zahraničí. Hrozilo třeba zabavování uměleckých děl, která patří České republice. Podařilo se vám touto cestou nějaké peníze získat? Ne, nikoli, nikoli. Do roku 2014 běželo ještě tzv. přeskumné řízení nebo přeskumná fáze toho rozhodčího řízení, a tady jsme už blízko k pojentě toho mezinárodního rozhodčího nálezu. Ten způsobem, který není podle mého názoru příliš obvyklý v těchto dokumentech mezinárodního rázu, zhruba na 100 stránkách podrobil počínání Českého státu v té přeskumné fázi od roku 2008 do roku 2014 velmi ostré kritice, kdy mluví o zneužívání mocenských funkcí státu pro účely podporu v soukromoprávním právním sporu. Mluví o neuvěřitelném momentu, kdy jedna strana sporu se jmenuje všechny tři rozhodce, navíc evidentně podjaté. Mluví o korupci, kterou tehdejší exekutiva vláda provozovala v dohodě s tehdejšími v rozhodci. Jinými slovy, tento mezinárodní nález se podíval na český právní stát mezi lety 2008 až 2014 očima mezinárodního práva a mezinárodně sdílených právních principů a to byl důvod, proč Česká republika neuspěla a proč uspěl Diaguman v té mezinárodní arbitráži. Chápu dobře, že v tom rozhodnutí arbitráže v Londýně jsou konkrétní důkazy a závěr rozhodců, že v souvislosti s kauzou Diaghuman se odehrávala v České republice korupce? Ano, dokonce... Kdo koho podplatil? <laughs> Promiňte, to se dočteme zanedlouho před... Já jsem se toho dočetl... Ale veřejnost se toho dočetla, bude mít zájem právě v tom řízení před londýnským High Court, protože tím se stane v tom veřejném jednání soudu ten dokument, nález, který je prozatím neveřejný, se stane veřejným. A nemůžete teď alespoň naznačit? Nechci ani naznačit, ale chci ujistit, že způsob, kterým ten mezinárodní tribunál pojal, Řekl bych, zvláštní postupy, a to mocenské postupy, nátlak na druhou stranu sporu, nátlak na rozhodce, korupční dohody s rozhodci, je velmi detailní a velmi podložený. Nejen odkazy na jednotlivé důkazy, ale dokonce některé z nich jsou i jako faksimile uvedeny v korpusu toho nálezu. Takže tam se všechny budou mít zájem, až ten nález bude veřejný, dozví více. Vy jste argumentovali tím, že byl ze strany státu, nebo že stát zapojil do této kauzy policii, tajné služby. K tomu máte důkazy? Ten, nyní a to máte potvrdila ta arbitráž? Nyní má důkazy už ten Mezinárodní tribunál a jsou v poměrně hojném počtu vypočítány v odůvodnění toho nálezu. Jakým způsobem byla tajná služba zapojena? Víte, mezi základní principy právního státu patří také právo na spravedlivý proces, a to dokonce i když se stát soudí s privátní firmou nebo s jednotlivcem, stát nesmí zneužívat ty pravomoci, která druhá strana nemá. A tady stát využil téměř všechny. Některé z nich jste, jste zmínil. Ty důkazy a jejich objevení je velmi různé. Existuje například policejní spis, který byla Česká republika povinna vydat, který dokumentuje řízení České republiky proti svému rovnému žalobci. Nebo je tady série dokumentů, které předal tehdejší ministr Janota jistému žurnalistovi s tím, že by měl ty dokumenty předat policii a on bude vypovídat. Ale to jen namátkou, počkejme si na zveřejnění toho nálezu. Vaše zvědavost bude uspokojena. Advokát zastupující mimo jiné společnost Diag Human Jan Kalvoda zůstává dnešním hostem 20 minut žurnálu. Vy jste samozřejmě právník, který zastupuje jednu stranu sporu, ale i tak položil jste si někdy otázku, jestli je vlastně ten požadavek vašeho klienta na desítky miliard korun v souladu s mravností, s morálkou? Mnohokrát mi tu otázku položila druhá strana, například vyvinula úsilí o to, abych byl vyškrtut z komory proto, že jsem dříve jednal, řekněme, v barvách států a nyní ten stát žaluji. Ale já jsem se pokusil vysvětlit, že to je nedorozumění. Pro mě stát, v které jsem se kdysi, v jehož barvách jsem se kdysi pohyboval, není stát, který korumpuje rozhodce, posílá na své rovné odpůrce policii nebo, nebo žongluje s korupčními rabítkami. To je gang ten stát, který jsem já, doufám, reprezentoval, takovým státem nebyl. Čili pro mě tady žádné morální dilema neexistuje. A je spravedlivé, aby každý z obyvatel České republiky, včetně nemluvňat, zaplatil kvůli tomu teď 1500 korun? E to je velmi nespravedlivé, ale tu nespravedlnost, prosím, po letech velmi obratné PR státu a řekněme konkurence, nechce obrátit obrátí vůči těm, kteří způsobili, že z těch 12, 16 miliard necelých je více než 12 miliard úroku z prodlení. Kdo z vašeho pohledu je ten, kdo za to může? Když budete jmenovat. Já nejsem ombud, ombudsman a diaguman také ne, ale ten rozhodčí nález Mezinárodního tribunálu, o kterém tady mluvíme, ten poskytuje všem dostatek vodítek, aby ta odpovědnost byla adresována. Takže vy nebudete K určitým jmenovat. osobám. Vy nebudete ty konkrétní osoby jmenovat nechme mluvit ten nález, který je neveřejný, je to paradox, ale Česká republika udělala velký krok k jeho zveřejnění tím, že ho napadla u britského soudu. Mluvil jste s klientem, pokud ty peníze opravdu dostane, jakým způsobem je využije, jestli třeba část toho věnuje na nějakou charitu? To je věc, o které nejsem uprávněn mluvit, nicméně i o to jevila druhá strana a někteří žurnalisté, kteří mají rádi jednostranné pohledy. Já to poctivě řečeno nevím. Chtěl bych jen dodat, že mezi některými nabídkami v poslední době byla a nabídka tohoto druhu, která se týkala Charity. Ale vy postoj svého klienta neznáte? Já postoj svého klienta nejsem oprávněn v tomto smyslu zveřejňovat. Vy jste byl politikem před čtvrtstoletím. E, I s touto zkušeností plyné z kauzy Diak Human nějaké poučení pro české politiky? Pro mě ano. E, ta kauza je stará zhruba jako nový český stát. V 90. letech začal Diaguman podnikat, na rozdíl od jiných neprivatizoval, ale investoval. V roce 92 byl vyhozen z trhu moralizujícím panem Bojarem, který se pak omluvil, ale už zbytečně. V roce 95 byl zahájen soudní spor, v 96. rozhodčí spor, ten skončil a nastal nový spor, mezinárodní investiční arbitráž. Pro mě osobně z toho vyplývá jedna, jedna zkušenost, kterou nevnucuju nikomu, ale pokud o mě mohu jí snad sdělit. Ten stát, který, u kterého jsem, řekněme, byl v počátku jeho existence, by se nechoval způsobem, který je popsán v tom rozličním nálezu. Protože platí stará pravda. Jestliže něco rozbiju, tak to zaplatím. Jestliže musím zaplatit, snažím se zaplatit co nejméně. To, že běží od roku 2007 1,3 milionu korun úroku z prodlení je cenou... Každý den. Každý den je cenou za politické alibi, alibi celkem asi osmi vlád. Na druhé straně je Miroslav Kalousek, který se mimochodem s panem Šťávou zná od 80. let. V tomto pořadu v pátek mluvil o tom, že se v minulosti pokusil dvakrát dojednat smír, ale že to vláda vždy odmítla a dodal, že tomu svým způsobem rozumí, protože je riziko, že kdyby na to vláda přistoupila, tak že by potom ti politici mohli být poputahováni, že nedostatečně bojovali za státní peníze. Vy tu zkušenost politika máte, chápete stejně jako Miroslav Kalousek tento přístup politiků? Tak Miroslav Kalousek se eh, prezentuje jako politický profesionál, který má pochopení pro prostředí, z kterého teprve nedávno odešel. E, já to té stylizaci rozumím. E, na druhé straně jsou tady pevná pravidla a také odpovědnost. Víte, bojovat za stát, nasadit svému odpůrci mediálně psí hlavu a poslat na něj úplně všechny represivní složky, které mám, to není podle mého soudu ten správný boj za zájmy státu, což nám konecnou říká ten nález, který je tak tajemný, že není veřejný. Musí to mít vždycky nějakou proporci. Mimochodem, každý dlužník, který je pravomocně odsouzen k nějakému plnění, může, pokud chce jednostranně zastavit ono úročení, no, tím, že složí tu částku do soudní úschovy. Což tedy stát neudělal a my budeme muset stát neudělal. My budeme muset skončit. Jan Kalvoda, advokát zastupující mimo jiné Diag human byl dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Díky za to navěděnou, naslyšenou. A díky za pozvání. Naschledanou. Od mikrofonu se loučí Tomáš Pancíř.